Rovnou říkám, že je to vzduch a lepidlo, to znamená lepek z mouky. Jako důkaz předvedu toto. Tak, to bylo první vytlačení vzduchu. Budeme pokračovat. Další vytlačení vzduchu. Skládám. Přitlačím. No a kdybych měl víc síly, tak z toho vytlačím veškerý vzduch. Nemám tolik síly, ale tolik to asi obsahuje nějakého materiálu, o kterém si myslíme, že nás vyživuje. Zkuste toto s jablíčkem, s hruškou, mrkví. Rukou to neuděláte, vlastně to ani nejde, protože to neobsahuje vzduch. No, příště nahraju lepší video. Zatím ahoj.